Já bych vás požádal také, jestli nám to můžete tady dát nějakou tu kulturní vložku, jak se říká. To mě připomíná, jak jedna kolegyně kdysi jezdila s takovým povídáním po vojenských posádkách a ten důstojník jí uvedl. A nyní přijde ta soudružka a ukáže vám svoji vložku. Vojáci byli nadšeni. Co já vám mám povídat, že je všecko zdražený a že se chodí do samoobsluhy a že z toho dostáváme osypky. No, to všichni víte, to si přece nebudem říkat. Já vždycky někam přijedu a když slyším různý chytrý lidi, kteří jsou daleko chytřejší než já a vyprávějí o tom, v jaký s proměnutím prdeli tato republika je po tom 89., tak já vždycky mám chuť z těch schůzí přijít domů a sežrat jet na krysy. A tady mluvím opravdu, jak kdybych já měl vaší legitimaci. Já jsem v životě nebyl ani v Pioníru. A to jsem chodil do školy v 50. letech, že jo. A ono se to všecko tak nějak obrátilo a převrátilo, ale já prostě nemůžu přistoupit na to, že já jsem jako i chudák, víte. Já mám jenom jedno pohlaví. Nejsem ani tetovanej. A vůbec tomu nerozumím, co ty chlapci nahoře tam vyprávějí. Ale aby jsme nebyli takový smutný, tak vám řeknu takový vtip, který se opravdu hodí na tuhle dobu. Jak přijde babička k tomu předsedovi nějakého toho ústavu, srazí patě a pozdraví Heil Hitler! A babičko, to jste si spletla dobu. Dobu jsem si možná spletla, ale vás jsem si nespletla. Takže ono je to svým způsobem pořád stejný, no. A tam nahoře, co se dostali ty chlapci, tak to teda je jako, to je síla. Já jsem si sem přines sebou tablet, který já neumím ovládat. A musíš mě podat i brejle, víš? Já víš, že já jsem slepý jak patrona. A mám je tam v té taštičce. A já jsem vám chtěl přečíst, co z těch našich geniů vypadává. Víťo, pojď sem ke mně, protože mě musíš podržet ten mikrofon. Já myslím, že tě mám podržet. To až potom, prosím tě. A chtěl bych to od někoho jiného. Protože já pořád ještě nejsem v tom LGBT společenství. Já jsem prostě strašně zavostalej. To se teda opotíte, jo? Co z těch chlapců vypadlo? Je to slyšet. Petr Fiala, jo? Nezajímá mě, že ostatní státy ukončují podporu Ukrajině a uprchlíků. My i třeba jako poslední stát na této planetě budeme bránit Ukrajinu před ruským agresorem a dál ji jak vojensky, tak finančně podporovat. Myslím, že si zaslouží titul Piotr Fialenko. Petr Pavel k prázdnému sálu na půdě OSN. Rusko páchá z genocidu na míru milovném národu Ukrajinců. Je mi ctí být prezidentem republiky, která dostojí svým závazkům a bude třeba i do posledního haléře Ukrajinu podporovat. Tak si připravte poslední haléře, jo? Markéta Pekarová. Putin je stělesněné zlo. Už jen fakt, že nechal uzákonit, že existují jen dvě pohlaví, tedy muž a žena, je důvodem ke stíhání. Pokud se někdo cítí jinak, má svaté právo být jim, ať je třeba pohlaví 1000, a stížnosti rodičů na společné záchody pro všechny, či sprchy na školách, jsou jen zoufalým pokusem návratu do minulosti. TOP 09 je jednoznačně pro zbourání hranic, vše společné pro všechny, ať se to rodičům líbí nebo ne. Co je špatného na tom, že se společně převlékají? No? A Miloš Vystrčil, a teď teda se bojím to přečíst nahlas, aby se Rusové a Číňani nezbláznili strachy.
Jakmile zlikvidujeme Rusko, je na řadě Čína. Stejný problém jdou proti světovému řádu. Jen západní svět má právo rozhodovat o tom, co je správné a co ne. Diktatury typu Ruska či Číny nemají na této planetě co dělat. Ono to vypadá jako vtip, ale oni to opravdu z té huby pustili. To je prostě, to je neuvěřitelný. Já teda mám dojem, že když císař Nero do toho senátu jmenoval toho svého koně, takže kdyby my jsme tam jmenovali nějakého oslíka, tak by se opravdu nic nestalo. Tak by to opravdu šlo v pohodě dál. My bychom si tady dál klidně žili a oni by tam mohli hejkat, co chtějí. Ale bohužel, jak tam jsou, tak oni nás zatahují do takového průseru. A víte, on byl pro nás svým způsobem pro všechny šok. Rok 68, když se tady objevily tanky, samozřejmě z toho byl nešťastný, všichni nadávali jsme všichni, nemohli jsme to překousnout. Ale já vám řeknu jednu kacířskou věc, asi mě zavřou, ale pamatujete se, že by nám Rusové vzali Škodovku? Že by nám vzali vodu? Že by nám brali pivovary? Pravda, Škodovka se sice přejmenovala na závody V.I. Lenina, ale byla pořád naše a vyráběla. Kde je dneska? Pivovary, Plzeň, to patří Japoncům. Voda patří Francouzům, platíme za to čím dál tím víc. A jediné, co je naše, je ta elektřina. No a za to platíme ještě víc než všichni ostatní v Evropě. No, nejsme my ale úplně blbí. A já myslím, že jsme teda. Ale můžeme být v klidu. Pan Fiala zastropoval výši sněhu pro příští zimu. Takže klid.